Vyhodnou si tam ne. Asi myslíš, že len nejaké bauta má nejakú peknú slečnu. Neviem, nevyzerám tak ako. Pepo! Já nevím. Kdo ví? Tohle
Co? Tak. Je to na něj trafika? Je tu někdo z Olomouce? Ne. Kdo je tady nejlepší z Olomouce? To je málo. Tak Pepa Raimond, postavit. Pepa Raimond nám řekne, jak zve. Tak Pepo. Ukázku. Na hlas. Máme tady i mladou frontu, takže pozor. Ne, tak když se mě ptá, říkám, že to spočívá v tom, že musím hodně chlastat. Tak Pepa Raimond říká, že hodně chlastá. Takže se to lidem líbí. Tak si říkám, že chci zpustit. Na 3 promil, Aida. Prosím vás, ale to jsou velmi agresivní praktiky toto. Velice. To budeme muset natočit. Minimálně za 20. Na stole. Není slyšet! Takže, v čem spočívá ta akreditace ministerstva školství? Ano, slyšel jsem to tady, Vladimír Ilič Lenin říkal učit se, učit se, učit se. Nicméně výhoda oproti, jak bych to řekl, oproti klasickému školství je, že ten člen, který podstoupí tuto naši terapii šokovou, tak si u toho vydělá peníze. Já si myslím, že pan Sameš mířil k tomu zvaní tady pana kolegy kvůli tomu, aby slyšel logicky, jak pan kolega zve. Ano, děkuji. A chtěl vám přiblížit to, jak si to představuje, jak by to zvaní mohlo vypadat. Řekněme, v okamžiku, kdy někdo využije tohohle rekvalifikačního kurzu. Tak, jak by mohlo vypadat? Kdo je z vás student? Já! Ještě jednou, neviděl jsem vás. Výborně. A vzadu je kdo student? Já! Rozbíte to. Je to vážná situace, mám to uklidnit. Tak, představte si, že sedíte ve škole. Hovoříte s nějakým vaším kolegou. Mám být vtipný. O tom, jak je hezká přednáška a jak je venku hezké počasí. A pak mu řeknete, co krom té školy ještě dělá. On vám řekne, že si vydělává peníze v makru. 45 na hodinu. 86. V mase. A v nápojí. Výborně, skvěle, 45. A vy řeknete, že máte 50. Do odvodu. Ne. Vy mu řeknete, že děláte kurz, kde si něco naučíte, a ještě si tam